Benátky nad Jizerou je nevelké město ve středních Čechách s počtem obyvatel 7400. I přesto bychom jen těžko hledali někoho, kdo o tomto městě neslyšel. A není to jen díky slavnému italskému jmenovci. V současné době se město na Jizeře skládá z těchto částí: Staré Benátky, Nové Benátky, Obotř, Gbel a Dražice. Město Benátky nad Jizerou se může pochlubit bohatou historií. Vzniklo v místě prastarého osídlení při křižovatce obchodních stezek. Nejstarší dochovaná písemná zmínka o Benátkách nad Jizerou pochází z roku 1052, kdy se prameny zmiňují o vsi Obodři, další již věrohodný pramen je o vsi Benátky z roku 1259. Severně od Benátek byl vystavěn před rokem 1264 hrad Dražice, jehož zbytky se dodnes dochovaly na skalnatém výběžku nad řekou Jizerou. Jan z Dražic získal někdy před rokem 1346 povolení založit na nedaleké vyvýšenině město Nové Benátky. Před rokem 1349 byl založen klášter Cyriaků a přilehlý kostel Narození Panny Marie byl vysvěcen roku 1359. Páni z Dražic vymřeli v roce 1390 po meči a v držení města i okolního panství se pak střídali různí majitelé. V polovině 20. let 16. století se v Nových Benátkách usadili purkrabí z Donína a na místě kláštera, zničeného za husitských válek, vybudovali renesanční zámek. V roce 1599 zakoupil panství včetně města a zámku císař Rudolf II. A umožnil zde dánskému astronomu Tychonovi Brahe zřídit observatoř a setkat se se svým přítelem i konkurentem Janem Keplerem. V roce 1647 obdržel panství významný vojevůdce katolické strany v bojích 30leté války generál jízdy Jan z Vertu, který přistavil k zámku severní barokní křídlo. Jeho následovník Ignác Zikmund z Klenové jako milovník umění a hudby umožnil bratřím Františkovi a Jiřímu Antonínu Bendovým dosáhnout výrazných skladatelských a interpretačních úspěchů, zejména na pruské půdě. Zároveň dal vyzdobit zámecký park plastikami z dílny Matyáše Bernarda Brauna a Františka Adámka. V letech 1844 až 1847 působil jako učitel hudby v rodině Leopolda Thun Hohensteina mladý Bedřich Smetana. Poslední majitel hrabě Kinský prodal v roce 1920 již v podstatě prázdný zámek městu. Za okupace v roce 1944 došlo ke sloučení Nových a Starých Benátek a Obodře a vzniklo dnešní město Benátky nad Jizerou, ke kterému byly později připojeny i obce Gbel a Dražice. Město se stalo přirozeným centrem jižní části Mladoboleslavska. Jeho rozloha se navíc podstatně zvětšila začleněním části bývalého vojenského prostoru Milovice Mladá po odchodu sovětské armády v roce 1991. K nejvýznamnějším historickým památkám patří bezesporu již zmiňovaný Benátecký zámek. Nejstarší renesanční část zámku vznikla mezi lety 1527 a 1572 a je ozdobena psaníčkovými a velmi cennými figurálními sgrafity. Po několika dalších stavebních fázích byla výstavba zámku do dnešní podoby ukončena v polovině 18. století. Ve druhém patře zámku je umístěno regionální muzeum, ve kterém se nacházejí expozice nejvýznamnějších benáteckých rodáků a dalších osobností, které na zámku pobývaly. Zaujme síň Tychona Brahe s interaktivní expozicí s replikami dobových astronomických přístrojů a vyznačeným místním poledníkem.
Za zmínku stojí i expozice benáteckého rodáka a vynálezce, známé stavebnice Merkur Jaroslava Vancla. V muzeu naleznete celou řadu interaktivních exponátů a tak se jeho návštěva stává doslova strhující událostí. Soukromé muzeum hraček pana Jiřího Fialy sídlí v přízemí zámku. Od roku 1999, kdy bylo poprvé otevřeno veřejnosti, si expozice prohlédlo tisíce návštěvníků ze všech koutů naší republiky a také nemalé množství turistů z celého světa. Sbírka představuje nejrůznější hračky z let 1860 až 1945 z Evropy, Spojených států amerických a mnoho hraček z Japonska. Pokojíčky i domečky pro panenky jsou vypracované do těch nejmenších podrobností. Tyto pokojíčky jsou i v samotném Japonsku vzácné a v Evropě se jedná o naprostý unikát. Do Benátek nad Jizerou nevedlo nikdy žádné vlakové spojení, ale od roku 2008 je možné vlakové soupravy v malebné krajině a nádraží Benátky nad Jizerou alespoň obdivovat v tomto muzeu. Ve sklepeních zámku se nachází lapidárium, kde jsou umístěny originály barokních soch, které se dříve nacházely na území města. Všechny byly před vystavením zrestaurovány, protože velmi měkký pojizerský pískovec se začal po více než 200 letech rozpadat. Mimo jiné je zde umístěn morový kříž, datovaný kolem roku 1680 a socha kojící Panny Marie z roku 1717. Již zmiňovaný zámecký kostel Narození Panny Marie založil spolu s cyriackým klášterem v roce 1349 Jan Zdražic. Honosná gotická svatyně, vysvěcená v roce 1359, byla původně vyšší, avšak při pustošení přiléhajícího kláštera byla silně poškozena a v pohusickém období patrně jen provizorně opravena. Kolem roku 1702 byla prodloužena chrámová loď a na západní straně přistavěna barokní věž s ochozem, odkud je krásný výhled do okolní krajiny. V kryptě pod kostelem jsou pochováni někteří majitelé benátského panství. Kolem zámku se rozprostírá park s vyhlídkovou terasou obehnaný zdí s 5 branami, z nichž funkční jsou 3. Celý park je citlivě obnoven. V bývalých hospodářských budovách v severní části areálu se nachází infocentrum s expozicí zubrů a divokých koní. V barokně upravené části zámeckého parku je oranžérie a fontána. V parku je řada plastik, bysta Bedřicha Smetany nebo také památník padlým v první světové válce. Areál Plajchu, který přiléhá k zámeckému parku, doplňuje nově adaptovaný historický dům a venkovní pódium. Neodmyslitelnou součástí podzámčí jsou vinice, které patří pod Mělnickou vinařskou oblast. Panské vinohrady na svazích nad Obodří jsou doloženy už z roku 1403. Nejrozšířenější odrůdou této vinařské oblasti je rulanské modré, původně dovezené za Karla IV. Z Burgundska jako dar mělnickým měšťanům za služby králi. Nyní se nejvíce pěstuje modrý Portugal, rulanské šedé a Miller Tyrgau. V Benátkách vinice načas zanikly a nahradil je park a sad.
Teprve po roce 1991 je pod zámkem na ploše zhruba 1,5 hektaru obnovil pan Jiří Urban. Dnes o vinohrad pečují manželé Langovi. Zachovalý půdorys a dispozice středověkých Nových Benátek společně s areálem zámku a parkem, vinicí a dalšími památkami, včetně sochařské výzdoby, byly důvodem k vyhlášení městské památkové zóny v roce 1990. Na Husově náměstí, které se nachází nedaleko zámku, je k vidění hned několik památek. Za zmínku stojí kaple svaté rodiny, kterou dal postavit po roce 1720 hrabě Ignác Zikmund z Klenové. V průběhu dějin byla kaple využívána k nejrůznějším účelům. V současné době je v ní modlitebna církve Československé husitské. Podle své podoby byla někdy nazývána kafemlejnek a malá kaplička za ní cukrpixla. Řada požárů, které v dřívějších dobách postihly Benátky, způsobila, že se do současnosti nezachovalo mnoho světských stavebních památek. Většina obytných domů byla několikrát přestavována. K nejzajímavějším měšťanským domům patří číslopopisné 59, zvaný U ryby, někdy též u Modrého kapra, pojmenovaný podle domovního znamení ve štuku. Je to dvoupatrová budova sloubím, postavená kolem roku 1720. V letech 1926 až 1928 vyrostl na západní straně Husova náměstí takzvaný okresní dům podle návrhu významného architekta Jiřího Krohy. Monumentální stavba na pomezí kubofuturismu a konstruktivismu je doplněna sochařskou výzdobou Karla Dvořáka. V prvním patře je stálá expozice věnovaná osobnosti a dílu architekta Jiřího Krohy a výstavní síň. Nejnovějším prvkem na Husově náměstí je kašna na astronomické téma od inženýra architekta Pavla Mudruňky, který je zároveň autorem návrhu rekonstrukce celého náměstí, realizované v letech 2009 až 2010. Nedaleko náměstí při bývalé městské hradbě byl na konci 16. století vybudován ve stylu opožděné gotiky kostel svaté Máří Magdalény. K jeho zásadní přestavbě došlo po požáru města roku 1664. Bylo vybudováno nové ozdobné barokní průčelí a pilastry. V těsné blízkosti kostela se nachází sokolovna, kterou tělocvičná jednota Nové Benátky dokázala po shromáždění finančních prostředků vybudovat v roce 1907 během 125 dnů. Sokolská jednota je nadále aktivní a má více než 400 členů. První sakrální stavba na území dnešních Benátek nad Jizerou stávala v místě kostela Na nebevzetí Panny Marie. Existovala patrně již ve 13. století. Snad roubená stavba se však v roce 1761 zřítila a o 3 roky později zde byl postaven nový kamenný kostel ve stylu jednoduchého rokoka. Hrad Dražice leží necelé 3 kilometry severně od centra města a jeho stavbu zahájil kolem roku 1264 dvořan Řehník z Litovic. Do podoby hradu výrazně zasáhl jeho syn, poslední pražský biskup Jan IV. Z Dražic. V 16. století tehdejší majitel hradu Bedřich z Donína přesídlil na nově postavený zámek do Benátek a hrad postupně zpustl. Jan IV. Z Dražic také kolem roku 1340 založil kostel svatého Martina, který byl původně zasvěcen svaté Ludmile a nachází se nedaleko hradu. V presbytáři kostela se zachovaly gotické malby.
Město Benátky nad Jizerou samozřejmě nežije pouze historií. Je až s podivem, kolik akcí se zde během roku koná, kolik kulturních, sportovních a jiných zájmových spolků zde provozuje aktivní činnost. Pojďme se namátkou podívat na některé z nich. K městu neodmyslitelně patří jeden z nejstarších filmových festivalů v Čechách – Benátky filmových amatérů. V roce 2017 proběhne již jeho 56. ročník. Soutěžní příspěvky mají standardně vysokou úroveň a někteří amatéři se časem i profesionalizují. Kulturní dění v Benátkách je propojené, takže když se koná například prvomájový jarmark, ples města či výstava, je to příležitost předvést umění ostatních spolků či sdružení. V Benátkách existuje několik divadelních souborů. Sokolský divadelní spolek Kafe Mlejnek, divadlo Bazilišek a loutkové divadlo Rolnička. Vysokou reputaci mají také žáci základní umělecké školy Jiřího Antonína Bendy. Ať už se jedná o dramatický soubor, taneční soubor, hudební tělesa či hráče na sólové nástroje. V regionálním muzeu na zámku a v muzeu Jiřího Krohy je možno navštívit zajímavé expozice a navíc se zde koná každoročně několik výstav. Pravidelně se konají koncerty klubu Přátel umění a v letní sezóně v klubu Loděnice. Jen vyjmenování všech sportovních oddílů, sportovišť a významných úspěchů by vydalo na samostatný pořad. Pojďme se tedy jen namátkou podívat na některé z nich. Ve městě stále působí aktivní organizace Sokola. Z tradičních sportů zde nalezneme hokejový klub se zimním stadionem, který je využíván také klubem rychlobruslení na krátké dráze a k veřejnému bruslení. V těsné blízkosti je rozsáhlý areál letního stadionu s travnatým fotbalovým hřištěm, s fotbalovým hřištěm s umělou trávou, jsou zde kurty na volejbal, plážový volejbal a nohejbal. Tenis je možno hrát na venkovních kurtech a v tenisové nafukovací hale. Badminton má svou halu. Ve městě je také velká sportovní hala, která slouží pro extraligové mužstvo volejbalu a je zároveň tělocvičnou pro základní školu. Rozmanitost sportovních klubů doplňuje vodní slalom, motocross, bikross, sidecar cross či inline bruslení s vlastní klopenou dráhou. Tell
Za zmínku stojí i pořádání postupové soutěže ve sportovním tanci. V roce 2019 to bude již 40. ročník. Nedaleko města se také nachází golfový rezort s jedním z 18 a jedním 9 jamkovým hřištěm. Velkou oslavou sportu pak bývá každoroční vyhlášení těch nejlepších. Místo Magdalena Erbenová, druhé místo Aneta Havlíčková, vítěz ankety Radim Šimek. Život běžného obyvatele města naprosto odpovídá evropskému standardu. Vzdělávání začíná už v mateřské škole, která sdružuje hned několik objektů. Ve městě jsou tři moderně vybavené základní školy. Nezapomíná se ani na starší obyvatele, kterým slouží dva domovy důchodců. Ve městě je poliklinika a dostatečná síť zubních, praktických a dětských lékařů, obchodů, služeb a restaurací. Ve městě pracuje také veřejná knihovna. Na volných prostranstvích pak nalezneme parky vhodné pro procházky i sportovní vyžití dětí i seniorů. Řada lidí bydlí ve zrekonstruovaném panelovém sídlišti či v rozsáhlé zástavbě rodinných domků. Postupně jsou zastavovány další lokality. Díky dálnici je umožněno rychlé spojení například s Prahou, Mladou Boleslaví či Libercem. Tam mohou lidé vyrazit za kulturou, sportem či prací. Nicméně i v Benátkách je dostatek pracovních příležitostí. K nejstarším podnikům patří Carborundum Elektrike s více než 100letou historií výroby brusných kotoučů. Družstevní závody Dražice, součást koncernu NIBE, jsou největšími výrobcem ohřívačů vody v České republice. Na východ od Benátek vyrostla průmyslová zóna, kde k nejvýznamnějším podnikům patří například Building Automation Czech a japonská firma UACJ Czech Extraction. Thank you.
těsném sousedství průmyslové zóny se nachází rozsáhlý areál odpadového hospodářství firmy AVE. Jedná se o jednu z největších skládek komunálního odpadu v České republice, jejich součástí je také recyklační linka najímání a zpracování bioplynu. V průběhu celého roku se v Benátkách koná nespočet větších či menších akcí. Zmiňme jen ty největší. Můžeme začít tradičním novoročním ohňostrojem, na který se sjíždějí lidé ze širokého okolí. Počátek roku pak patří plesové sezóně a prestižnímu plesu města. K nejnavštěvovanějším událostem patří prvomájový jarmark a sámecké slavnosti. Hned dvě akce se váží k vínu a k vinicím. Jedná se o Benátecký hrozen, odbornou degustační soutěž vín, po které následuje výstava vín a ochutnávka pro veřejnost. Na podzim pak probíhá posezení s burčákem. Město Benátky je také členem Mezinárodní burčákové unie se sídlem v Hustopečích, což je mimochodem partnerské město Benátek nad Jizerou. Dalšími partnerskými městy jsou německý Rosdorf a Reinsdorf a slovenská Modra, známá též dlouhodobou tradicí pěstování vinné révy. Rok pak můžeme uzavřít slavnostním rozsvícením adventního stromu. Naše delegace z partnerských měst z Rosdorfu a z Modré. Jmenujeme si skauty a školní mládež při sportovních kláních. Společenské akce a události nejsou samozřejmě určeny pouze pro místní obyvatele, ale i pro turisty, a to jak z Čech, tak i z celého světa. Kromě historických objektů sem jezdí obdivovat i přírodní zajímavosti. K těm nejkrásnějším patří území mrtvých ramen v meandru řeky Jizery mezi městskou částí Dražice a obcí Horky nad Jizerou. Niva řeky Jizery se na území města dočkala revitalizace. Nově byla zbudována také protipovodňová opatření. Město protíná řada cyklostezek a v okolí jsou též inline stezky. Dochází zde i k obnově historických cest. Zcela unikátním atraktivním projektem je snaha pomocí velkých kopytníků provádět údržbu a kultivaci stepí v bývalém vojenském prostoru.
U Benátek nad Jizerou jsou na rozsáhlém území bývalé střelnice stáda zubrů a divokých koní z anglického Exmooru. Díky dlouhodobé stabilitě ve vedení města a uskutečňování vizí Benátky nad Jizerou skutečně rok od roku vzkvétají. V každém ročním období mají co nabídnout. Vybere si každý. Přijeďte se podívat.